5 nových sanitek rychlé zdravotnické pomoci a 1 lékařský vůz typu randevů slavnostně převzala zdravotnická záchranná služba Karlovarského kraje. Automobilový fond se v posledních letech každoročně obnovuje tak, aby žádné z vozidel v ostrém provozu nebylo starší 5 let. Funguje několik let, myslím si, že tohle je čtvrtá nebo pátá vlastně úspěšný projekt, kdy jsme získali nová vozidla. A velmi úspěšný, protože celková hodnota těch vozidel je na úrovni 20 milionů korun a pouze necelé 2 miliony vlastně vydala záchranka, potažmo kraj. Všechno ostatní bylo ať už z evropských peněz, anebo u toho menšího vozidla z fondu zábrany škod. V ostrém výjezdu mají krajští záchranáři 19 RZP sanitek a 5 lékařských vozů. Se záložními vozy a další technikou obhospodařují vozový park, čítající 60 kusů techniky. RZP vozidla jsou dvoulitrové turbodýzly, 150 kW s automatickou převodovkou, kterou už několikátou sezonu do vozidel pořizujeme. Z těch novějších věcí i v tomto ročníku vozidel máme elektricky ovládaná nosítka a pořídili jsme tablety, které už jsou připraveny na kompletní elektronizaci záchranky, čili do budoucna, až budou zavedeny elektronické podpisy, elektronické předání, tak už jsou vybaveny příslušným hardwarem. Lékařský vůz má upravenou zadní část, dále paket pro zvýšenou ochranu podvozku, přídavné nezávislé topení, ale i ledničku pro skladování léčivých přípravků. Sanitky mají v zástavbě vše potřebné k péči o pacienta. Od přístrojů přes kyslíkové lahve až po materiál a léčiva umístěna v uzavíratelných skříňkách, lednicích i batozích. Vozy dostanou výjezdové základny Karlovy Vary, Cheb, Mariánské Lázně, Horní Slavkov, Kraslice a Nejdek.